Dobrý den, díky moc za slovo. Já jsem ani nečekal, jak pěkně navážu na předchozí přednášku a začnu rovnou vtipem. Přijde vývojář nějaké aplikace za vývojářem kernelu a ptá se ho, jestli by bylo možné přidat, že potřebuje monitorovat svoji aplikaci, jestli bylo možné přidat nějaké rozšíření do kernelu. Sami jste slyšeli v předchozí přednášce, že plánovač kernelu určitě není jediný, je to všechno složitý jak mlátička, ale přece jenom vývojář kernelu řekne, jasně, není problém, dejte mi rok, a abych přesvědčil celou komunitu, že to je dobrý pro všechny a pak by to šlo. No a po tom roce přijde, má hotovo a přijde za tím aplikačním vývojářem, řekne, hotovo, upstreamový kernel to má už v sobě. No jenže ten by to samozřejmě potřeboval v tom stávajícím kernelu, který používají aktuálně v té distribuci. No a pak uběhne dalších 5 let a ta distribuce, kterou používali, už teda ten kernel má, takže je to všechno veselý a vývojář kernelu přijde natěšeně za tím aplikačním vývojářem, že už to je možný, ale tomu už se dávno změnili požadavky a už o to nemá zájem. Takže takový je stav v rozšířování kernelu. Zeptám se z vás, kdo zná tady tenhle pojem eBPF? Super. A kdo jste něco psali, nějaký eBPF program? Super. eBPF. Ve světě eBPF je to trošku jinačí, ale problém to může řešit stejný. Jde o to, že chceme rozšířit funkcionalitu kernelu. To znamená, zase aplikační vývojář přijde za vývojářem kernelu, potřeboval bych přidat tady tuhle feature do toho kernelu. Vývojář kernelu, protože už je zkušený v eBPF technologii, řekne, jasně, kernel to neumí, nebudu se ani snažit přesvědčovat tu komunitu, protože to je běh na dlouhou trať, udělám to rychle pomocí eBPF. No a za pár dní má hotový eBPF projekt a navíc nemusí ani restartovat ten stroj, na kterém to potřebuje rozchodit. Což je jedna z věcí, proč je eBPF tak zajímavý. Co to je? Původní varianta toho eBPF, to byl nějaký klasik BPF, je už tady od roku asi 92. Původně, kdo znáte TCP dump, případně Wireshark, tak to je vlastně varianta původního BPF, kde si vlastně nějak třeba v tom TCP dumpu, samozřejmě to všichni znáte, řeknete, chci filtrovat tenhle a tenhle paket, to mi zkompiluje TCP dump v pozadí, nějaký BPF program, nahraje mi to do kernelu a začínám zpracovat ten traffic a filtrovat. No oproti tomu v současnosti je to už teda eBPF, ale co budete hledat, co současný buď to blogy nebo různý návody, tak už se to jako sjednotilo. Už, když uslyšíte BPF, znamená to dost možná to současný eBPF, který je od kernelu asi 3.18. V čem je to mocné, ty BPF programy, jsou v tom, že i když rozšiřujete kernel, tak vám nehrozí pád systému, protože ty programy prochází přes verifier, který zajistí to, že program se vždycky ukončí a nikdy by se nemělo stát, že zhučí celý systém. Dále tak ty eBPF programy záleží samozřejmě v místě, kde ho chceme etečnout do toho systému, ale jsou k tomu potřeba rozšířené práva. To znamená, obyčejný uživatel, když si představíte cloudový prostředí, uživatel Kubernetu, tak se nestane, že by dokázal etečnout ten eBPF program někam do kernelu a ovlivnil tím všechny. To prostě nejde. To je potřeba buď to privilegované user root, anebo nějaký cap práva na to mít. Efektivně je to v tom, protože stejně tak, jak prostě kernel, tak je to do těch nativních instrukcí, do bytecodu skompilováno. Je tam limit v současnosti asi 1 milion instrukcí, což na většinu případů zatím asi dostačuje, ale je dost možné, že se to dál rozšíří. No a celá ta technologie je mocná v tom, že
máte na výběr. Pokud vás zajímá jenom síťové operace, jsme na síťařské konferenci, tak to je pro nás nejdůležitější, ale je možný pomocí eBPF i sledovat chování aplikace, sledovat syscally, co se volají z aplikací a tak podobně. Tak když půjdeme hloubš, jak to celý funguje, tak vy máte teďka, kdo to znáte, možná jste slyšeli o projektu Cilium, případně BCC, BPF Trace jsou nástroje, které vám umožní napsat třeba one-liner, pustit ho nad tím systémem a on v pozadí vytvoří celý ten eBPF program, nahraje to do toho systému a třeba sledujete, co se děje v tom systému. Většinou je to rozdělené na dvě části. Máte C-čkovou část, která je ten vlastně eBPF program, který se kompiluje do toho kernelu, který tam pak běží a když se zpracovávají pakety, tak se pustí zrovna ten eBPF program. A pak třeba z Gočka, v user spaceu nebo z Pythonu, nebo z, v čem je každý zběhlý, tak komunikuje s tou kernelovou částí. Jak jsem zmínil, program předtím, než se nahraje do toho kernelu, tak prochází přes verifier, přes nějaký just-in-time compiler a pomocí map nebo nějaký helper funkcí může s tím kernelem dál komunikovat. To znamená, máme C-čkový program, každý určitě někdy psal, a pomocí C-langu se program zkompiluje, máme z toho klasický object file a ten se do toho systému pak nahrává. Když nechce mít nějaký velký moloch, špagety kód, nebo to si dokážete představit, jak může aplikace vypadat, chceme to rozkouskovat na víc programů, případně pokud máte nějaký software, nějaký open source, třeba eBPF kód a chcete třeba před něj nebo nějaké spolupropojit s nějakým vaším, tak se to děje pomocí tailcallu. Vy jste schopni se z jednoho eBPF programu tailcallnout do jiného a můžete si to představit jako funkci z klasických jazyků, ale tady je rozdíl v tom, že jakmile skočíte do toho eBPF programu tím tailcallem, tak zpátky už není cesty zpět, už tam není žádný return. Takže takhle se dají řetězit ty eBPF programy a zachováte tím přehlednost v tom kódu, jednoduše. Nakousnul jsem, jak se s tím BPF programem dá vlastně vyměňovat nějaké data. Přemýšlím, jestli funguje laser. Jo, super. To znamená, vy máte většinou nějaký v user spaceu proces, vaší aplikaci, která od někač si pozbírá data, ať už z nějakého storage, z konfiguráku nebo z něčeho, a pomocí syscallu dokáže zapsat do eBPF map, tam máte na výběr jejich spousta, tady jsem zmínil jenom tyto tři. Pro síťaře je zajímavá LPM, což je least prefix match, kde se většinou se využívá tady tahle mapa pro zápis IP adres, to znamená, když chcete filtrovat trafik jdoucí třeba z téhle IP adresy, tak využijte téhle mapy. No a ten eBPF program, který je nahrán v kernelu v nějakém místě, tak si dokáže z těch map číst a na základě toho rozhodnout, co s tím paketem udělá. Mám to tady na několika těch místech namalovaný a to je z toho důvodu, že existují hookpointy, kde vlastně ten eBPF program můžete do toho systému zařadit. Nejzajímavější je XDP. To je Express Data Path, ta zkratka, která to je přidáno už vlastně v síťovém driveru. To znamená, jak jste na minulé přednášce slyšeli, že vlastně tam ten paket pak prochází přes síťový stack kernelový, jde přes IP tables, contract, přes další prostě subsystémy, tak XDP hook je vlastně úplně nejníž, co v současnosti existuje. Tam máte omezenou funkcionalitu z toho pohledu, že celý svět se týká TCP trafiku. Že jo? To znamená, my potřebujeme tam mít ten kernel zahrnutý,
proč je tohle dobrý, je, že to je kompatibilní s tím kernelem. To znamená, vy si napíšete logiku v tom C-čku, zpracuj mě jenom tenhle typ paketu, ale ostatní nech projít dál, ať to zpracuje kernel. To mě jedno. To znamená, když nás zajímá nějaký konkrétní provoz třeba na tuhle službu, na tuhle IP adresu a TCP port, tak to můžeme prohnat přes eBPF program na XDP hooku a zbytek můžeme nechat, ať to zpracuje kernel. To nám nevadí, když bude pomalejší. Ale tohle je mocné v tom, že tady pracujete, je to obtížnější napsat ten program tak, aby vůbec prošel tím verifierem, protože vy tam pracujete s vlastně jediný, co ten kernel udělá, je, že alokuje paměť pro ten paket a dál už je to na vás. Jo? To znamená, vy pracujete přímo s místem v paměti, můžete tam nahradit, jo? Třeba praktický příklad, co se u nás používá, je, že potřebujete paket vzít, zabalit ho do IP-IP tunelu a poslat ho někam jinam na třeba nějakou proxinu. To znamená, to je třeba to je use case toho XDPčka. Ale je to limitovaný v tom, že nemůžete třeba využít, existují helper funkce, jak můžete z toho eBPF programu komunikovat s kernelem, nemůžete třeba si vyčíst, říct kernelu, ukaž mě, co máš v rotovací tabulce. Jo, to tam takové možnosti nejsou. Tam prostě pracujete, celá ta logika musí být napsaná v tom eBPF programu a máte minimum možností. Další hook je, to zase kolega přede mnou nakousl, je TC hook, kde už tyhle možnosti máte. To znamená, tam už je ten paket nějak zpracován, naalokoval si escape buffer a už je tam víc možností, ale už to CPUčko prostě strávilo nějaký čas na tady téhle, na těch operací a není už to tak efektivní, jak ten XDP hook. No a pak třeba v rámci soketu se dá ten eBPF program taky tečnout. To je třeba, když se komunikuje napříč namespacey, třeba v Dockeru. To znamená, to XDPčko je pro nás nejzajímavější. Jak jsem řekl, paket zůstává v kernelu, nechodí, neprochází vůbec tím kernelem, nebo nemusí procházet kernelem do user spaceu. Je kompatibilní s kernelem. Není nutný, jestli jste někdo slyšeli o pojmu DPDK, tak u DPDKčka vlastně vy si veškerou funkcionalitu kernelu musíte napsat v tom user spaceu, skipujete nebo bypassujete kernel, ale musíte si všechno ohendlovat sami. Jo, oproti tomu tady je to s tím kernelem kompatibilní, pokud si napíšete, že tenhle typ paketů pouštíte dál do kernelu, můžete. Tím pádem nemusíte dedikovat žádný CPUčka, pro tady tyhle programy může to běžet vedle běžného workloadu. Jo? To znamená, v rámci Kubernetu máte pody, kde běží aplikace vašich uživatelů a vy můžete pod tím klidně mít i eBPF program na tom XDP hooku a v podstatě to na CPUčku skoro neuvidíte. To vám řeknu na chvilku. V současnosti řekl bych, že většina výrobců 10 gigových a plus karet to podporuje, Mellanox 100%, intelácký karty, všechny to už umí. To znamená, není problém tohle využít. Dobrý je to teda hlavně pro tyhle use casey, jako je DDoS protection, to znamená, pokud vy dokážete nějak detekovat, odkud ten zdroj toho útoku pochází, můžete tady tyhle informace o těch zdrojových IP adresách narvat třeba do těch eBPF map a pak velice efektivně, aniž by to na CPUčku výrazně bylo vidět, je všechny dropnout. Bez problému 10 milionů paketů za vteřinu dropnete ani a CPUčko to ani nepozná. A nebo na to loadbalancování. Tak program může být klidně takhle jednoduchý, pokud chcete všechno dropnout, zavoláte return XDP drop a všechno vám to dropne. C-Langem kód zbuildíte a pomocí IP linku na tom XDP hooku ten object file etečnete a začne to fungovat. Pak vidíte, když IP link show, tak tady vidíte, že ten XDP program je, nebo eBPF program na tom XDP hooku je etečnutý a pokud ho chcete odebrat, tak XDP off. Takhle jednoduchý to je. Tak ty use casey, zmínil jsem load balancing od Facebooku,
existuje Katran, load balancer, ten používá eBPF, Cloudflare to má veškerou tu mašinérii na vlastně hlídání těch DDoS úteků a mitigaci, tak má založenou na stejným principu. Asylum projekt, který vydal layer 4 load balancer ve verzi 1.10. V Seznamu my máme všechny servisy, nebo historicky byly expoznuty přes F5-kový load balancer. Před x lety se přešlo na IPVS, což je vlastně nějaký Linuxový virtual server, který je součástí kernelu, kdokoliv ho může použít. A je schopen nakonfigurovat backendy. V našem případě máme druhou řadu, máme proxiny, který používají Envoy, a IP tunelem jsou pakety od klienta poslány těm proxinám, tak aby proxina už pak napřímo komunikovala s uživatelem. No a náš cíl byl už nějakou dobu tady tohle řešení nahradit, protože tady můžete vidět, to jsem jenom vybral na části našich strojů, v jednu chvíli jsme třeba zpracovávali zhruba 3 miliony paketů za vteřinu. Bylo to rozložené mezi 12, kterých mám míň, ve skutečnosti jich bylo 12. Každý ten stroj zpracoval zhruba 350 tisíc paketů za vteřinu. A zajímavé je, že to celkem tím pádem spotřebovávalo 110, 105 tady mám, maximálně 110, 110 CPUček. Proč jich máme tolik? Bylo to, aby právě když budou nějaké nečekané volby nebo něco naraz na Seznam přijde mnohem větší trafik, musíme mít to nějak naškálované, a tak, aby to prostě zvládli ty stroje utáhnout. No jenže, jak jsem řekl, IPVS-ko je teda už stará technologie v kernelu od nějakého roku 2000, ale má prostě featurey, který uměla buď to nějakou variantou ta F5-ka, co se původně používala, ale zajímavý bylo, že i Facebook tohle dřív používal. No a náš cíl bylo najít replacement, to jsme našli u Silium projektu, který vydal standalone load balancer L4-kovej, který umí naprosto stejné věci. Jedinou věc, co jsme tam dopisovali, bylo váhování u maglev algoritmu, ale tím jsme mohli jedna ku jedné nahradit to IPVS-ko. No a výsledek byl takovej, že stejný množství provozu, to znamená zhruba 3 miliony paketů za vteřinu, jsme zvládli bez problému zpracovávat dvouma strojema. Dvouma proto, aby když nám jeden odpadne, tak aby byl aspoň druhej. Ale ten CPU load, to se sami přesvědčte, že ze 110 jsme stáhli na nějaký 4 CPUčka při zpracování stejného množství provozu. To znamená, tady je ta neuvěřitelná síla eBPFka a XDP hooku. Děkuju za pozornost. Díky moc. Máme tady spoustu dotazů, tak já bych se nejdřív zeptal, jestli je někdo tady v sále, kdo by se chtěl zeptat. Nikoho nevidím, tak se rychle projdeme. Dostane se k XDP VM-ko například ve VMware KVM virtualizaci? Samozřejmě, že nebo varianta tam je. VM-ko samozřejmě má svůj interface, když se vytvoří na ten lze taky etečno ten eBPF program, jenže XDP-čko je, tam je to hlavně pro tu fyzickou síťovku. Tam je to nejzajímavější, protože tam, když se bavíme o VMkách, tak tam už to přejde vlastně tím hostovým kernelem a už to ten čas pracovalo, to CPUčko. Jasně. Prosím? Jo, pak si to třeba SRIový, jestli máte na mysli, tak tam si to dokážu představit, jo. Tam by to šlo. Tak jenom poprosím, případně zopakujte otázku, aby to bylo na záznamu. Jasně. Pán se tady ptal, jestli při pastru, když se vlastně to rozhraní té VMky, nebo pakety jdou napřímo na tu síťovku té VMky. Výborně. Používáte Kubernetes a Cilium v produkci v Seznamu? Ano, používáme. Ano. A s jakým největším paket ratem máte v XDP zkušenost se s tím zvládnout 140 megapaketů? Je to
Na to je samozřejmě spousta článků, blogů. Já jsem se nesnažil to tady, nebo to vůbec zkoušet, kolik z toho dokážeme vytáhnout. Nám stačí, že jsme ušetřili, příklad z těch 12 strojů jsme 10 ušetřili, to znamená spousta peněz jde prostě nám do kapsy. Ale viděl jsem, že srovnatelný jako hodnoty, to DPDK framework, kdy jste schopni s jedním CPUčkem 10, nebo myslím si, že 10 milionů paketů 64-bytových v pohodě vygenerovat, tak XDPčko to zvládne zpracovat bez problému. Ještě tady otázka ohledně právě velikosti paměti těch XDP programů. Jestli by třeba šlo kopírovat contract tabulka, aby se s tím akceleroval nad? Dost často zrovna v tom Cilium projektu, tak contract tabulka je celá ohendlovaná v tom eBPF kódu. Takže tam to vlastně nemusí vůbec ani to v tom Cilium řešení to nejde do kernelu. Dobře, ještě jednou díky moc. Já moc děkuji.